Vítám vás u posledního týdne, 12. týdne naší Restart výzvy. My máme za sebou opravdu velký kus cesty a já věřím, že jste na sebe hrdé. Teďko je ta chvíle, kdybyste se měli otočit zpátky na těch 12 týdnů a podívat se, co všechno jste zvládli. Pokud jste totiž opravdu každý týden věnovali čas těm vašim VIP prioritám, tak není možné, abyste se neposunuli mílovými kroky k tomu vašemu cíli, který jste si vytyčili na začátku téhle cesty. Tahle výzva nebyla jen o dosahování toho cíle, ale její velmi důležitou součástí je i ta změna toho mindsetu a možná i vašeho vnitřního takového úhlu pohledu na ten svět. Během těch 12 týdnů jste měli spoustu malých úkolů, které vám v tom měly pomoci. A nebojte, dnes vás čeká ještě jeden poslední. Pojďme si ale předtím udělat takové shrnutí a uzavřít si ten mindsetový maraton pár hlavními myšlenkami z každého týdne. První 2 týdny jsme se naučili stanovit si ty VIP priority. Řekli jsme si, že to není stejné jako běžné priority, protože ty VIP priority jsou něco, bez čeho se k tomu vašemu konkrétnímu cíli nikdy nedostanete. Pokud se naučíte a dál budete v životě dávat přednost těm VIP prioritám, budete si je stanovovat i třeba v běžných činnostech, které děláte ve vašem životě, tak uvidíte, že vždycky k tomu cíli půjdete mnohem rychleji a budete se cítit mnohem lépe. My jsme mluvili, já si tady takhle vypnu jeden větrák, mě tady nehučí. My jsme mluvili o time managementu jinak na začátku. O time managementu, který je založený na tom tady a teď. Základem je zbavit se myšlenek na cokoliv jiného, než na to, co teďko zrovna dělám. Jinými slovy tomu taky říkám, a možná to znáte ode mě jako salamová metoda. Naučte se rozkouskovat si váš úkol nebo cíl na jednotlivý kolečka a ty si potom postavte takhle za sebe, abyste se vždycky zaměřili jenom na to jedno, které je přímo před vámi. A to nejen těmi činnostmi, které v tu chvíli děláte, ale právě i tím, o čem přemýšlíte, těmi vašimi myšlenkami. Tohle je věc, která vám ošetří spoustu času každý den, protože my si neuvědomujeme, kolik času stojí právě to, když my vypadneme z té flow, té dané činnosti, kterou právě děláme a namísto toho přemýšlíme o něčem, co bylo nebo co by mohlo být. Nebojte, pokud vám to nejde, tak nezoufejte, protože tohle je věc, která se dá časem vytrénovat a chce to jenom cvik. A první skvělý krok je už to, že si to uvědomujete, že je to potřeba udělat. A teď u toho jenom vydržet, hlídat si to, trénovat to. My jsme si říkali také, jak moc je důležitá naše pozornost a jak právě to, na co se zaměřujeme v té naší realitě, tak nám tu realitu tvoří. A nejenom ale tu naší realitu, ale tvoří nám to i to naše sebevědomí. Protože pokud se sama na sobě zaměřuji víc na to hezké, než na to špatné, tak je logické, že mi s tím roste mnohem víc sebedůvěra, než kdyby tomu bylo naopak. Také jsme si ukázali, jak vypadá vzorec úspěchu. V podstatě v čemkoliv, čeho chceme dosáhnout, že 10% výsledků závisí na tom, co se děje, na těch vnějších okolnostech, které ne vždycky můžeme ovlivnit. Například jdete točit videa a je venku ošklivé počasí, nebo máte naplánovanou nějakou kampaň a dostanete horečku a onemocníte. To jsou prostě věci, které se dějí, život se děje, ale které se i přesto, že se mohou stát kdykoliv, tak pokud ty ostatní pilíře toho vzorce úspěchu jsou v pořádku, tak to jsou věci, které nás možná na chvíli zastaví, ale nemohou nás zastavit natrvalo, pokud právě to ostatní funguje. A co je to ostatní? 30% závisí na tom, jak dobrou máme strategii a dovednosti. Tohle bychom měli vždycky pilovat, vzdělávat se a posouvat. 30% dalších závisí na naší proaktivitě, tedy na tom, jak moc dáváme ty strategie a dovednosti do praxe. A 30% závisí na tom, jestli máme odvahu vykouknout z té ulity ven, ukázat lidem, co v nás je a tvořit vlastně takto naši osobní značku. Odvahu dělat změny, vystupovat z komfortní zóny, odvahu snít ve velkém a dělat důležitá rozhodnutí. Spousta toho, na co tu odvahu potřebujete. A ta odvaha je velmi důležitou součástí jakéhokoliv úspěchu. Nejjednodušší je, když máte ty pilíře rozdělené tímhle způsobem, jak jsme si přesně říkali, protože to je udržitelné dlouhodobě a nebudete z toho vyčerpaní. Krátkodobě se ale ta procenta mohou různě přelévat, tak právě v jakém jsme období. Někdy máme třeba horší strategii, učíme se něco nového, proto musíme přidat na té aktivitě a dělat toho víc.
Někdy naopak máme výborné dovednosti a strategii a tím lepší úspěšnost. Proto můžeme ubrat na té aktivitě. Ale jsou 4 pilíře, o kterých jsme teď mluvili, kterým bychom se měli věnovat a měli bychom o nich vědět a měli bychom se na ně zaměřovat, pokud chceme čokoliv dosáhnout. A vlastně i jedno, jestli je to zhubnutí pár kilo a nebo je to úspěch v biznesu. Mluvili jsme také o tom, jak moc důležité je obklopovat se lidmi, kteří vás mohou posunout. A jak je nebezpečné se obklopovat lidmi, kteří vás naopak vysávají nebo táhnou dolů. Ať se nám to líbí nebo ne, tak ti nejbližší lidé okolo nás vždycky ovlivní. Ať chceme nebo nechceme. Proto vybírejte moudře. Nemusíte trávit čas s nikým, od koho, když od něj odcházíte, tak jste vyčerpaní, jste unavení. A nebo už třeba při schůzce s tím člověkem se nedostanete ke slovu, nebo se stále za něco obhajujete, nebo se cítíte méněcenní. Ani se nemusíte bavit s lidmi, kteří vás pomlouvají nebo psychicky vydírají. Ani se nemusíte bavit s lidmi, u kterých vidíte, že nechápou vaše sny, anebo že se vás snaží odradit od toho, co si přejete a někam vás manipulovat. A to ani když je to vaše rodina. To množství času, které s lidmi strávíte, je vždycky vaše volba. A nezapomeňte, že pokud se chcete obklopovat úspěšnými lidmi v tom vašem oboru, můžete mít kolem sebe třeba nějakou komunitu, protože já velmi často slyším, ale já prostě ty lidi nemám, kteří by mě inspirovali. Jenomže například třeba jste tady u nás v klubu, nebo můžete každý den někoho inspirativního v tom vašem oboru poslouchat, protože dneska je toho spoustu na internetu zdarma a vy se můžete ve vašich sluchátkách obklopit lidmi, kteří budou inspirativní a budou vás posouvat, pokud je nemáte zatím ještě ve vašem životě. Protože ve chvíli, kdy vy se takhle rozhodnete a půjdete si tuhle cestu, tak věřte tomu, že si ty správné lidi přitáhnete. Ale někdy si musíme pomoct tak, že prostě posloucháme třeba podcasty, videa nebo nějaká školení a to je to, co nás začne posouvat. Mluvili jsme taky hodně o odvaze, která k podnikání patří. Možná je to dokonce to nejdůležitější, protože tu odvahu potřebujeme v podnikání vážně na každém kroku. Pokud si něco nového učíte, spouštíte nějaký třeba nový program, nebo děláte kampaň, nebo točíte nové video, nebo posíláte nějakou e-mailovou nabídku, nebo jdete přímo za klientem, tak potřebujete tu odvahu mít. A odvaha neznamená, že nemáte strach, protože strach je přirozenou součástí našich životů. Ale ta odvaha znamená, že jednáte i navzdory strachu. A z vlastní zkušenosti vám můžu říct, že ten strach asi nikdy nezmizí. Vždycky u něčeho nového mám strach, že to nevyjde, že to neklapne, nebo že mám příliš velké cíle, jenže on už to není takový křikloun jako dříve. Je to teď takový spíš tichý hlásek, o kterém vím, je to spíš taková pochybnost. A já vím, že tady je, připomíná mi, že jdu do zóny toho nekomfortu, za hranici něčeho obvyklého, co běžně dělám, což vím, že je správně. Takže vlastně mi to připomíná i to, že jdu správnou cestou. A já jednám navzdory tomu hlásku, protože vím, že se nic hrozného nemůže stát. Pokud tohle nevyjde, tak to zkusím to jinak, jenom to třeba bude cesta, která nefunguje. A tím, že mu přestanu dávat takovouhle moc a jednám navzdory tomu, tak on ztratí nadměrnou sílu. Objevuje se pravidelně, ale už nemá tu moc, aby mě to zastavilo. Je super spojit si strach i s tím dobrým pocitem, protože pokud máte strach a dokážete tu věc udělat i navzdory tomu strachu, navzdory té pochybnosti, tak pak přijde o to lepší pocit, že jste to zvládli, než kdyby to byla věc, která je pro vás brnkačka. A příště vy se díky tomu zase bojíte o trochu míň. Mluvili jsme také o vděčnosti jeden týden, o tom, jak je důležitá ta podpora i ocenění druhých lidí. Měli jste i za úkol každý den oceňovat svoje blízké a věřím, že to posunulo i vaše vztahy. Možná není špatné se ten úkol ocenění nechat i do budoucna. A i kdybyste si dali za cíl, že každý den alespoň jednoho člověka ve vašem okolí upřímně oceníte, poděkujete mu nebo že ho pochválíte, tak tím změníte časem život mnoha lidem. A zlepšíte i vztahy kolem vás, protože ta ocenění jsou velmi mocná. Zabrouzdali jsme také jeden týden i do toho, jak si zvýšit sebevědomí a autenticitu. A možná jste
čekali jednodušší cestu. Ale za mě žádná taková není. Jediná cesta vede přes tu vaší akci. Potřebujete roztočit to kolo, kdy vystoupíte ze své komfortní zóny a z začátku stačí klidně úplně malinký krok a tím, že to zvládnete, tak přichází ten dobrý pocit, který vás pohání potom k tím větším krokům, dává vám tu odvahu a sílu dělat větší a větší kroky. A čím větší krok zvládnete, tím lepší pocit za sebe máte, tím víc vám roste sebevědomí, tím víc vám roste sebedůvěra. Rozdíl je ale ten, oproti tomu, kdy máte třeba dobrý pocit sami ze sebe a tu sebedůvěru, protože vás někdo chválí nebo vám zvenčí dáváte uznání, tak tady je rozdíl v tom, že je tohle založené na vašem vnitřním pocitu, na tom, co vy víte, že jste zvládli a na tom, že vy víte, že to nebylo jednoduché a že jste to dokázali. A pokud máte sebedůvěru nastavenou tady nebo postavenou tady na té vaší aktivitě, tak se pak děje jedna kouzelná věc a to, že vás nemůže rozhodit, nebo rozhodně ne tolik, něco, co vám říká třeba okolí, co přichází, ať to jsou v online podnikání třeba hejty, ve vašem okolí třeba nějací přátelé nebo známí, kteří něco řeknou. A my pokud máme založenou sebedůvěru pouze na těch pochvalách zvenku a na názory jiných lidí, na ocenění jiných lidí, tak nás velmi rychle rozhodí a velmi o tom můžeme přijít. Proto dělejte to tady přes ty výstupy do toho nekomfortu, přestože budete stále dělat krok za krokem větší a větší věci, které jsou pro vás výzva. A pokud někdy v budoucnu budete mít pocit, že jste se zasekli a nejde vám se pohnout ani do toho jednoho malého kroku, protože může se to stát a neznamená to, že je něco špatně. Možná jenom máte období, kde si potřebujete odpočinout, možná jenom má vám přijít nějaký jiný nápad, ale potom, když už víte, že chcete jít dál a hodně špatně se vám rozpohybovává, třeba po nějaké době neaktivitě, anebo po tom, co se vám něco nepodařilo, tak si vzpomeňte na to, čím my jsme začínali první týden naší výzvy. Pokud vám totiž nejde se rozpohybovat a je to normální, všichni máme takové období, začněte od toho, že rozhýbete tělo a ona se ta hlava potom přidá. Přidejte jakýkoliv 20-minutový pohyb každý den a uvidíte, že po tom týdnu tu sílu mít budete, protože tohle je ten nejlepší začátek, pokud vám nejde se rozhýbat. No a v posledním týdnu jsme se zaměřovali na to, jak důležité je to, jak o sobě smýšlíte. A co očekáváte, že se stane? Měli byste pracovat se svými myšlenkami jako s košem plným jablek. Tohle je mimochodem taky takové cvičení, které je fajn si nechat do života. Pokud vás napadne nějaká špatná myšlenka o sobě nebo o tom, co vás čeká, jestli něco zvládnete nebo nezvládnete, jiný prostě vyčápnete, víte o ní. Vyhodíte ji jako to schnilé jablko z košíku, které by vám mohlo nakazit i ostatní. A tu myšlenku jenom nahradíte prospěšnější. A myslím, že už to děláte teď týden, takže už byste mohli vnímat ten posun a uvidíte, že časem tam těch nepříjemných a neprospěšných myšlenek bude čím dál méně. A čím na nich tam bude, tím lépe vy se budete cítit. No a tenhle týden ve výzvě je váš poslední. Ráda bych ho zakončila 10 principy úspěchu a naším posledním úkolem, který nás čeká. Tak pojďme na to, já nám tam hodím prezentaci a už se na to těším. Takhle nám to dám na stranu jenom. Super, vidíte. 10 úspěchu. Jdeme na to. Tak. Číslo 1. Mějte vysoké cíle a věřte jim. Zůstat u toho, co je běžné, totiž umí úplně každý. Říct, a to nejde, a to se stejně nikomu ještě nepovedlo, to je nereálný, tak na tom nic není, to dokáže každý. Ale říct, že to chci jinak a že to zvládnu, že to dokážu, i přesto, že mě třeba okolí usvědčuje v tom, že ne, tak to chce vždycky velkou odvahu a i bych řekla, jako, že to chce mít koule, vůbec tohle nahlas říct, protože myslet ve velkém vždycky bolí. Je to totiž o tom, že pokud já chci dokázat nějaké velké věci, tak to nejspíš bude znamenat, že budu muset dělat věci, které jiní nedělají a dost pravděpodobně věci, které jsem předtím nedělala ani já. Schválně, kdo z vás by chtěl vydělávat 3x víc peněz, než vydělává dneska? Kdo z vás 100% věří tomu, že se to stane? Klidně si pro sebe kývněte, nebo si můžete i zvednout ruku, jak vy to vnímáte. A kdo věříte, že to bude za rok? A kdo z vás za sebe věříte, že se to stane
za 3 měsíce. A tak, jak jste si teď řekli, tak se i stane. Protože pokud já skutečně věřím, že se to stane za 3 měsíce, tak já do toho dám úplně jinou aktivitu, než když věřím, že se to stane za rok. Protože, a budu to brát úplně jinak vážně, protože dost pravděpodobně, pokud já si dám že nějaký cíl se stane za rok, tak v mojí mysli to tak jako odsune, že já možná začnu něco řešit za 10 měsíců. Tak to prostě funguje. Jo? Tady vidíte ten rozdíl. Vždycky by to chtěl každý, ale rozhodně ne každý tomu věří. A pokud tomu nevěříte, tak se to nikdy nemá šanci stát. Jedině pokud tomu skutečně věříte, tak to můžete dojít. Někdy je dobré se zamyslet, kdyby tam nebyl ten strach, že to nevyjde, kdyby nebylo možné selhat, co všechno byste si přáli, co všechno byste byli ochotní udělat pro ten svůj sen, když byste věděli, že to vyjde. Za jak dlouho byste si dali, že to dokážete, pokud byste věděli, že každý krok, který uděláte, bude ten správný. Mít velké cíle chce velkou kuráž, protože to znamená, že proto budu muset udělat velké věci. Ale velké věci vedou vždy k velkým výsledkům. Začněte od toho, že budete myslet ve velkém a budete si 100% věřit, že to dokážete. Jedině tehdy proto uděláte nemožné a dokážete to. Číslo 2. Naučte se pravidelně vystupovat ze své komfortní zóny, protože váš růst a úspěch leží vždycky mimo tu komfortní zónu. Neexistuje nic, co by vás mohlo posunout a co je jednoduché a je v té vaší komfortní zóně. Protože pokud to v té komfortní zóně je, v tom vašem prostoru, kde to zvládáte, tak už to v rámci toho vašeho růstu ten svůj díl udělalo, už jste to zvládli a teď musíte jít dál. Dneska máme všechno, na co my pomyslíme z celého světa do pár hodin nebo do pár dní na stole. Nemusíme chodit, protože jezdíme autem, nemusíme se otužovat, protože máme dneska v bytech 23, 24, 25 stupňů. My nemusíme dokonce už ani číst, protože to pustíme jako audio nebo jako video. A nemusíme mít ani vlastní zážitky, protože máme televizi, máme dokumentární pořady, máme internet a v podstatě všechno si přesto zprostředkujeme. Teď máme virtuální realitu. Dnes máme absolutní blahobyt a k našemu růstu je potřeba, abychom si tam ty překážky dávali sami. A aby jsme pravidelně vystupovali z té komfortní zóny, aby jsme nezakrněli, pokud nechceme být, a já vždycky říkám to hrozně ošklivě, ale já si prostě za tím stojím. Pokud nechceme skončit přežraní, tlustí, nemocní a znudění. A v rámci těch našich cílů, například třeba v biznesu je to stejné. My potřebujeme neustále se posouvat a záměrně chodit do těch nekomfortních situací, abychom je zvládli, aby nás to posílilo. Říkejte ne, a to nejen lidem. Když po vás chtějí něco, co s vámi není v souladu, tak říkejte lidem ne, pokud to necítíte dobře. Ale nejenom lidem, ale třeba i činnostem, protože on má den 24 hodin. A podle toho, kterým činnostem vy dáte přednost, tak podle toho bude ten váš život vypadat. Říká se, že dobré je největším nepřítelem toho nejlepšího. Protože chcete-li říkat ano těm nejlepším věcem, tak v dnešní době, kdy je tolik možností, tak se musíte jako první naučit říkat ne těm věcem, které jsou průměrné nebo jenom dobré. Dokonce i těm, které se na první pohled nezdají až tak špatné. A samozřejmě ve všech případech byste měli dávat to ne věcem, které jsou pro vás neprospěšné a nejsou v souladu s tím, kým chcete být. Ono je to celkem jednoduché. Pokud něco děláte, tak si řekněte, je tohle to, co mě posouvá k cíli. Chovala bych se takhle v té chvíli, kdy se dostanu tam, kde jsem tím člověkem, kterým si přeju být. Choval by se takhle tenhle člověk? Pokud je moje vize například to, že já chci být zdravá, soběstačná ještě dalších 30 let, 40 let, tak to asi neklapne, když budu denně kouřit, pít, nesportovat, jíst mekáč. To asi není úplně v souladu. Mít sílu a odvahu říkat ne věcem, které pro nás nejsou prospěšné, anebo lidem, je prostě absolutně nezbytně nutný, pokud se chcete stát tím, kým si přejete. Další pravidlo úspěchu: myslete out of the box. Myslet mimo rámec běžného, tedy jinak než ostatní, ale také se možná nenechat ovlivnit tím davem a tím názorem ostatních, pokud vy cítíte, že ty věci chcete jinak. Já vždycky říkám, ptejte se na radu jenom lidí, kteří jsou tam, kde jednou chcete být vy, nikoho jiného ne. Pokud si necháte totiž od ostatních namluvit, že něco není možné, že něco nejde, že je něco
mimo vaše schopnosti, tak to pro vás nebude možné. Stejně tak, jako to není možné pro ně. Budete-li přemýšlet jako všichni ostatní, tak budete mít vždycky to, co má většina. A upřímně většina lidí na světě nejsou zdraví, usměvaví milionáři s krásným životem. A teď to vůbec není jenom o penězích, ale o tom, že většina lidí prostě nejsou šťastní. Dokonce spousta lidí si myslí, jak je svět hrozné místo. Takže nejspíš nechcete být jako většina, protože většina lidí se nemá úplně dobře. A většina lidí přemýšlí právě ve strachu a v omezeních. Vy potřebujete myslet out of the box, tedy jinak než ostatní. Hledejte vždycky nové možnosti. Nikdy se nenechte zatáhnout myšlením do toho obvyklého, do toho, že to nejde, do toho, že to ještě nikdo nedokázal, do toho, že to není možné, do toho, že to je hloupost. U každého mýho velkého rozhodnutí v životě. Kolem mě stálo vždycky pár lidí, kteří mi tvrdili, že jsem se úplně zbláznila, že to nezvládnu, že prostě přijdu o všechno a že to by v životě neudělali a že to prostě není normálně, že se to nedělá. Víte, to, že je něco nemožné pro někoho jiného, neznamená, že to je nemožné pro vás. Nebojte se být jiní než ostatní. Představte si, že jste na výletě, jedete s rodinou, třeba jedete po cestě mezi loukama a teď vidíte krávu. Nezastavujete, protože krávu jste viděli předtím, krávy jsou neviditelné, jsou všude, krávy vás nudí, pokud nejste možná Pražák, my Pražáci občas zastavíme i u té krávy, protože jich tady v Praze moc nemáme. Ale dost pravděpodobně většina lidí by nezastavila u krajnice a nezačala by volat, dívej kráva, jdem si ji vyfotit, pojď vyfot mě s tou krávou, pojď zůstanem tady chvíli, budeme se dívat na tu krávu. Asi nikdo, nebo téměř nikdo by to neudělal. Kdyby ta kráva ale byla fialová, tak byste se na okamžik u ní 100% zastavili, už byste se fotili, už byste ji měli na Instagramu ve storičku. A samozřejmě, kdyby opět všechny krávy byly fialové, tak by vás to nudilo a dostalo byste do stejné fáze, kdy vás to nebaví. Vždycky si totiž pamatujeme toho, kdo něčím trochu vybočuje, kdo je klidně trochu na hraně, kdo je klidně trochu divnej, kdo má něco, co prostě ostatní nemají. A možná se nám chvíli bude zdát, že to je fakt prostě nějaký blázen, ale dost pravděpodobně si ho budeme pamatovat. A dost pravděpodobně ho třeba budeme mít časem i rádi. Velmi málo lidí má odvahu být jiný než ostatní, protože to pro nás prostě není přirozené a proto je tak málo unikátních značek. Protože hodně lidí nedokáže přejít ten začátek, kdy jim ostatní říkají, že se zbláznili, nebo kdy s nimi někdo nesouhlasí, anebo kdy vybočují prostě z toho davu. Ale to je přesně to, co musíte udělat, jestli chcete mít nezapomenutelnou osobní značku. Už ve škole nás to učili tohle úplně blbě a my jsme z toho poznamenaní do dnešního dne. Jo. Učili nás, nebo dělali z nás takový průměr, jo? Ať jsme všichni stejní, ať jsme všichni stejně dobří ve všem. Ale tak to přece nefunguje. To je jako byste profesionálnímu hráči řekli, že musí na 100% umět hrát v bráně, v útoku i v obraně. To ale nedává smysl. Každý potřebuje najít tu svoji jedinečnost, ten svůj talent, tu svoji odlišnost, protože jedině tehdy my potom můžeme vyniknout a naplnit ten náš potenciál. A mám pro vás takovou novinku. Vy se nemusíte o to se snažit, vy stejně než ostatní. Každý z vás je unikátní osobní značka už teď. Jediné, proč to možná u některých z vás není vidět, je, že se snažíte být stejně jako ostatní a někdy ty nedostatky, které proti sobě otáčíme, ono to nejsou ani nedostatky, ale něco, co je jiné, než mají ostatní, tak my to proti sobě otáčíme, že to je špatně. A přitom to může být právě ta součástí vaší unikátní značky, pokud to přijmete jako tu vaši normální součást. Někdy se snažíme měnit některé části, protože nám přijdou jiné, než to mají ostatní. Ale co když máme udělat to přesně naopak? Co když to jsou přesně právě ty rysy té naší osobní značky? Jediné, co potřebujete, je přestat neustále řešit, co si kdo myslí, a začít se projevovat takový, jací doopravdy jste. Přežít takový ten začátek, kdy možná se budete připadat divní, kdy možná vám i někdo bude posílat divné reakce, ale ve finále právě tohle bude to, co bude definovat tu vaši značku a čím se vás lidé zafixují. Jedno, co si vyberete, jestli budete ve všech vašich videích nosit červený klobouk, nebo jestli budete začínat videa něčím, nebo budete všude něco používat, nebo zvolíte nějakou barvu, nebo nějakou specifickou vlastnost, kterou máte. Je to úplně jedno, ale nebojte se dát najevo to, kdo doopravdy jste. Protože čím více se přizpůsobujete ostatním a snažíte se zapadnout, tak tím víc ze sebe děláte ty šedé myši, co jsou v tom průměru. Ale to vy nejste, uvnitř to nejste. Další princip je, učte se stále nové věci.
Zapomeňte na věty typu a už jsem na to stará, to už není pro mě. Představte si, že jsou lidé, kteří tyhle věci neříkají ani v 90. A pak jsou také lidé, od kterých je uslyšíte už v 35. Bude to tak, jak si řeknete. Buď budete staří, neschopní a budete stát 20 let na místě. Protože upřímně, jako by lidem v 50 třeba zbývalo pár let života, mám občas pocit. Dokonce i ve 40. Oni jsou na to staří, tak radši už nic nového dělat nebudou. OK, ale co tady chtějí dělat těch zbylých 30 let, co mají před sebou? Co tady chcete dělat vy jiného do té doby, než umřete, než si plnit svoje sny a ten život si užívat? A to vede přeci přes ty nové věci. Takže buď můžete kývnout na to, že jste na to už staří a rochnit se v tom známém smrádku dalších 30 let, a nebo si začnete brát to, co vám ten život nabízí. A jsou lidé, kteří začali studovat vysokou školu v 70 letech. Jsou lidé, kteří začali dělat nějaký úplně nový sport v 70 letech. A pak jsou taky lidé, kteří to nedělají. A je na vás, do které té skupiny se zařadíte. Dělejte chyby a nebuďte perfekcionista. Dělejte chyby, protože díky nim rosteme a chcete jít vpřed, tak to jsou skvělé směrovky a vlastně jediný směrovky na té naší cestě. Chyby jsou běžnou součástí naší cesty, bez nich to prostě nejde. Ten úspěch vás totiž nic nenaučí, v tom se možná chvíli zalibujete, ale nenaučíte se z něj vůbec nic. Ale z každého neúspěchu nebo z každé vaší chyby, ano, chcete-li být úspěšní, udělejte co největší množství nových chyb a uvidíte, že to vždycky klapne. A zapomeňte na jednu příšernou věc a to je perfekcionismus. Ať už na sebe, kdy přijměte, že každý se učil, že nemusíte být perfektní, že každý byl někdy na začátku. A když vám něco hned nejde, jen to musíte zkusit víckrát, nic jiného v tom není. Ale perfekcionismus i na všechno ostatní. Perfekcionismus je za mě ve finále jenom jiný název pro prokrastinaci, protože to tak dlouho odkládáme, protože to ještě není perfektní, že ve finále neuděláme nic. A ještě se tím sami onálepkujeme. Já jsem perfekcionista a používáme to jako výmluvu. Zbavte se téhle mantry, že jste perfekcionista. Přestaňte ji dokola říkat, schovávat se za to a přestaňte kvůli tomu věci odkládat. víte, co je totiž zdravý přístup? Že to uděláte hned a to tak nejlépe, jak v tu danou chvíli dovedete. Věřte tomu nebo ne, jedním ze znaků, které mají společné ti nejúspěšnější lidé na světě, je to, že nejsou perfekcionisté, ale naopak dávají věci do života hned. A to i když nejsou na začátku dokonalé. Vytrvejte, i přestože hned neuvidíte výsledky. Většina lidí neuspěje ne proto, že by jsme byli o něco méně talentovaní než ostatní, ale proto, že nedělají správné věci, to je ta strategie, dostatečně dlouho. My bychom chtěli všechno hned a výsledky okamžitě. Já jsem tak netrpělivý. A často zpochybňujeme to, co děláme, protože ty výsledky nevidíme okamžitě a máme tendenci to neustále zpochybňovat nebo kontrolovat. Je to jako když zasadíte teď nějaká semínka na zahrádce. Budete chodit, tu hlínu rozhrabovat každé 2 hodiny, jestli se něco děje. Budete pořád pochybovat, jestli to roste, nebudete. Zaléváte to a máte důvěru, že se děje to nejlepší a semínka vyrostou. Pokud jste dali do správné půdy, to je ta strategie, a zaléváte je, to je ta aktivita, není důvod, proč by se tak nestalo. Existuje něco, čemu se říká takzvaný tipping point, neboli česky bod zvratu. Nebo také se mu říká hokejkový efekt, někteří nerespektují a proto to nezvládnou a vzdají to často těsně předtím, než se to zlomí. Ten efekt je o tom, že právě ty malé věci, které budete dělat pravidelně a opakovaně, způsobí nakonec obrovské výsledky. Ono totiž dlouho vypadá, že se nic neděje, tak jak to vidíte na tom grafu. A pak se to najednou v jednu chvíli zlomí. A všechno, co byste udělali do té doby, se nasčítá a ty výsledky letí raketově nahoru. A hodně lidí to bohužel vzdá těsně před tím zlomem, těsně před tím, než by ty výsledky přišly. A takhle začínají třeba několik podnikání, prací, projektů znovu a znovu dokola. Přitom by jenom stačilo chvíli vydržet.
protože vy nikdy nevíte, kdy tenhle bod přijde. Proto to nezdávejte příliš brzy. Najděte dobrou strategii, dejte do toho svoji aktivitu a vydržte to dlouhodobě. I když to ostatní vzdávají a uvidíte, že uspějete. Možná byste se totiž divili, kolik aktivity a jak dlouho úspěšní lidé dali a dávají do svých projektů. Předposlední princip. Nebojte se dělat změny. Změna je klíčovým faktorem úspěchu. Je to i v přírodě, jen si to vemte z historie třeba. Jo. Neplatí, že nejsilnější přežije, když se podíváte na různé druhy, které zde žily na Zemi. Ale přežil vždycky ten nejpřizpůsobivější. Ty změny jsou běžnou součástí života a my je potřebujeme. Potřebujeme se vyvíjet a růst. A většina lidí nemá ráda změny. Často se děje to, že zůstáváme někde, kde už nám to nesvědčí, kde víme, že nemáme co dělat, že se tam necítíme dobře, že se nám tam nelíbí, že nám tam je nekomfortně. A my tam zůstáváme proto, že se bojíme udělat změnu. Ať to jsou vztahy, místa, práce. Máme totiž tendence chtít, a to je zase dokázaný jeden z efektů, co na nás působí, v podstatě i podvědomě, jo, že my máme tendenci chtít dostat zpátky v životě vždycky to, co jsme investovali. A pokud jsme do něčeho hodně nainvestovali, tak se nám to špatně opouští, protože pořád očekáváme, že se to jednou otočí a měli bychom to dostat zpět. Jo, takže pokud jsme už do něčeho dali hodně, ať už je to vztah nebo třeba firma, tak to nechceme ukončit se ztrátou. A nechceme vidět, že to není dobrá cesta. Někdy zavíráme oči, někdy zbytečně dlouho do toho investujeme víc a víc pocitu, že se to dá do pořádku. Já jsem tohle zažila u jedné z firem v minulosti, takže vím, že to není vždy jednoduché opustit. 1 000 000 ve ztrátě, tak tam napereme další 1 000 000, ať se to zvedne. To dáme. Nedáte to. Protože do ztráty se to dostalo z nějakého důvodu a buď je potřeba řešit primární příčinu, anebo to opustit. Protože čím později to uděláte, o tím víc přijdete. Říká se, že schopnost vybudovat firmu je stejně cenná jako schopnost vědět, kdy je správný čas tu firmu uzavřít. A to stejné ale platí o životě, o vztazích, o situacích. Navíc, když jste třeba teď něčem nefunkčním, ať už v tom osobním životě nebo v podnikání, tak ten váš budoucí úspěch závisí jen na tom, jestli dokážete udělat ten krok do té změny. Často nás totiž v tom drží stále ta pofiderní jistota, že je to sice hrozný, je to nepříjemný, ale známe to a tam za těma hranicema něco neznámého. Jenže díky tomu, to je právě pak ta příčina, kdy neobjevíme to nový hezký, co nás čeká. A vždycky tam je něco hezčího, lepšího, co nás čeká. A my jenom se musíme rozhodnout ten krok do neznámého dělat. A poslední, 10. princip. Jděte po neúspěchu znovu do akce. Protože není možné pořád jenom vyhrávat. Pokud byste nikdy neprohráli nebo nikdy neudělali chybu, tak se prostě nikdy nic nenaučíte a neporostete. Můžete mít za sebou i třeba neúspěšné období, to se stává a je to normální, ale potřebujete se i potom rozpohybovat a jít do akce. Udělat každý den jeden malý krok je vždycky lepší, než stát na místě a jen plánovat ty velké kroky v budoucnu. Ti nejúspěšnější lidé mají za sebou paradoxně právě nejvíce selhání. Mnohem víc, než mají ostatní. A proto se nakonec vypracovali tam, kde jsou dnes. Když něco nevyjde, nevypovídá to něco o vás, ale prostě o tom, že to nebyl správný postup a vy to jen musíte zkusit znovu. Pamatujte si, že nemůžete nikdy prohrát. Můžete se jenom naučit něco nového. A na úplný závěr na tenhle týden mám pro vás připravený poslední úkol, který věřím, že vás bude bavit. Já už jsem vám v jednom z minulých vysílání říkala, že je prokázané, že sympatičtí lidé mají v životě i v biznesu to jednodušší a že okolí vás vždycky bude vnímat sympatičtěji, to je taky prokázaný, když se naučíte mít ty koutky nahoru. Ono to je lehce taky milimetrový jenom pohyb, kdy si budete prostě hlídat, když jdete po ulici, cokoliv děláte, že budete mít koutky nahoru a že to okamžitě změní to, co ten váš obličej vyzařuje. Tohle je důležité, nezapomínejte na to. Prosím, vemte si tohle z téhle výzvy, je to fakt super věc do života. Ale my to tenhle týden ještě trošku upgradeneme. Váš úkol bude 200 úsměvů velkých každý den.
Na ulici, na paní v obchodě, i sami na sebe, i klidně pro sebe, na vaše děti, vašeho partnera. Měli byste jich dát dohromady za ten den alespoň 200. To je hodně úsměvů. Schválně nám pak napište, jak jste z toho měli pocit. Já když jsem tohle cvičení dělala poprvé, tak mě nejdříve zaskočilo, jak se lidi na ulici vůbec nedívají do očí, jak jdou prostě buď do telefonu nebo před sebe, jak vlastně nevnímají vůbec to okolí kolem nich. A je občas, jsem si dala vždycky, že když jdu s malou do školy a potom zpátky, takže ty lidi, co mě budou míjet, takže se na ně budu usmívat. A bylo hrozně vtipný zjistit, že vlastně během té cesty potkáte hrozně moc lidí a zvládne se usmát třeba na 3 až 5 lidí, protože se na vás ti ostatní nedívali a jdou ve svém světě a vůbec nevnímají. Fakt jako to je zajímavé. Nebo je vtipný, že když se usmějete na někoho cizího, tak vám občas řekne dobrý den, protože si myslí, že se na něj usmíváte kvůli tomu, že ho od někud znáte a on možná jenom zapomněl, protože lidi nejsou zvyklí usmívat se na někoho cizího. A taky jsem dostala pár telefonních čísel, pár oslovení ve fitku, protože jsem se usmívala a lidi si mysleli, že to je asi z jiných důvodů. Každopádně vás čeká týden plný úsměvu. Uvidíte, že je to krásné cvičení, které zlepší život nejenom vám, ale i těm lidem okolo vás. A klidně to nahlašte i doma, že to máte za cíl. Mě takhle dcera během dne pořád upozorňovala, když jsme někam šli, vždycky, mami, usměj, mami, nesměj se, mami, když to nesplníš. Takže 7 dní a každý den 200 úsměvů. Věřím, že to dokážete, věřím, že vás se bude bavit a že nakazíte třeba i lidi kolem vás a tím úkolem. A tohle je už opravdu úplný závěr té naší Restart 90-denní výzvy. Zkuste si občas na tuhle výzvu vzpomenout a každý den si možná pro sebe udělat některý z těch úkolů. Měli jsme jich za těch 12 týdnů hodně. Myslím, že jeden je důležitější než druhý, ať je to oceňování, ať je to úsměv, ať je to cokoliv z celého toho týdne, čím jste si prošli. Vždycky vás to bude posouvat dopředu. A není špatné si tuhle výzvu celou zopakovat, zase třeba za pár měsíců, až budete mít nějaký další cíl. Vidíte, že když na tom zase budete jinak i vy, tak i v těch mindsetových vysíláních zpětně uslyšíte úplně něco jiného. A já bych se s vámi ráda rozloučila citátem, který je můj nejoblíbenější. Nechť ostatní lidé žijí bezvýznamným životem, ale ne vy. Nech se ostatní lidé dohadují nad zbytečnostmi, ale ne vy. Nech ostatní lidé naříkají nad nepřízní osudu, ale ne vy. Nech ostatní lidé nechají svou budoucnost v rukách někoho jiného, ale ne vy. Přeju vám, ať se vám daří v životě i v podnikání. A ještě jednou vám gratuluji, že jste prošli tuhle 12týdenní cestu. Jste skvělí.